What's up, vítejte u dalšího videa. Dneska si zahrajeme další hru ze série lehce retardovaných her. Tentokrát to je Human Rocket Person. Proč poznáte, že ta hra je lehce retardovaná už na začátku? Protože, já už jsem to překlikl kvůli tomu, aby to bylo family friendly, ale v nastavení se to dá pořád nastavit, mimo to, že si můžete nastavit jazyk, jestli chcete američtinu nebo angličtinu. Stop it. Get some help. Tak si můžete nastavit, jak moc chcete cenzurovat svoje tělo, protože můžete být kompletně nahý s renderem všech částí těla. Já bych radši zvolil prostě oblečenýho panáčka, protože chceme být v bezpečí a jdeme si dát novou hru, takže pojďme na to. Tisíce let zpátky, předtím než byla jakákoliv civilizace. Tak to vypadalo prostě, že celý svět bude zničený, chápu. Bůh seslal člověka, který mu říká Adam, ale teď ho známe jako Human Rocket Person, takže tohle je první člověk na zemi. Ne, proč? Teď já jsem ho chtěl cenzurovanýho! Ne! Rady, cenzuruj! Pokud vám to pořád nedošlo, tahle hra je trochu podobná Getting Over It, což je špatný. A já z toho bojím. A nevím proč, když spadnu, tak si prdne tady ten smajlík napravo. Doslova. Ale my nesmíme zemřít, protože když spadnem, tak zemřem. Což aspoň u Getting Over It není ten problém. Co to? Aha, to byl konec toho levelu. Snědl jsem chili papričku. To mě protáhlo a já jsem skončil. Chápu. Takže to bude něco trošku jinýho. Má to podobně debilní ovládání, to je v pohodě, protože tohle je první člověk na zemi, který má prostě pogotič. Já nevím, mě tahle mánie těch pogotičí úplně minula, ale ono to stejně asi nebylo tak populární v České republice, co? Vážně jsem se zaseknul hned na začátku, jako opravdu. Tohle bude jednoduchá hra. Co znamená, že začne hrát ta hudba? Je to jako, že nám dochází čas, nebo že to je právě jako dobrý? Že už máme hodně těch jablíček a tak. No. Vážně jsem se fláknul do hlavy a zemřel jsem. Tak pojď. Kéž bych věděl, jakým způsobem z tohle ovládá nějak jako dobře, ale jo, když asi správně na času ten odskok. Chápu. Dobrý, tady už je konec, tak. A já se zase zaseknu na tom rožku, vážně? Vážně? To nemá žádný jiný ovládání, to je prostě jenom mezerník a šipky. Nemůžu to prostě... Nemůžu... Něčím jako... Se převrátit? Jo, můžu. Wow, a ještě tam je prst... jo, chápu. Dobrý. Očividně nám to zatím moc nejde, což není problém, protože se můžeme zlepšit, že jo? Co není může být. Fakt to... Ne, já jsem si vážně vybral hru, která je podobná Getting Over It, akorát s tím, že když spadnete, tak vás to nefrustruje tím, že spadnete, ale tím, že zemřete a musíte to dělat znovu. Skvělý. To je trochu z bláta do louže, nemyslíte? A ještě se trvá strašně dlouhou dobu, když se musíte otočit, protože se takhle rozbije vaše pogotič. Pojď, nebudu brát všechny jablíčka. My jsme v druhém levelu. Jenom bych chtěl říct, že jsme v druhém levelu a možná bychom se mohli vykašlat na jablíčka. Počkat, nebylo to nějak tak v Bibli, jakože Adam a Eva a to jablko ze zakázaného stromu. Proč vůbec berem ty jablka? Teď to je špatně. My je vůbec nemáme brát, pojďme brát jenom chili papričku. Pojď. Soustředit se trochu. Dobrý, jsme v pohodě, skočili jsme do ruky, nemáme všechny jablka, ale jablka jsou špatný, takže nesouhlasíme, ano. Proč je moje postava tak retardovaná? Já chápu, že prostě se mi herní vývojáři snaží vytvářet jako postavy podobný mýmu charakteru. A já to oceňuju, je to od nich jako fakt pěkný, ale jako nejde to úplně dobrý, když tu hru chci hrát. Vážně se nalaunču nejvíc, aniž bych věděl, jak se to dělá. Tohle je to jako tak, že musím... Tohle nevím, jak se stalo. Pojď, překul se. Normálně se překul už.
Vážně to nedoskou... to snad... Tohle bude horší, než jsem čekal. Já jsem myslel, že to bude krásná, míru milovná hra o tom, jak Bůh stvořil zemi. A ono to bude o tom, jak Honza zničil počítač a jeho klávesnici. Dobrý, dobrý, už tam jsme... Ne, nejsme. My tam furt nejsme, protože se začneš plazit. Ty... Kéž by se šlo normálně... Překulit úplně. Jak... Nevím, jak se tohle stalo, ale díky. Oh, on nevydrží vůbec nic, on prostě se lehce bouchne do hlavy a spadne z té pošáhaný pogotyče. Honzo, je to jenom třetí level, tohle musíš dokončit, jsi profesionální hráč, 9 let se živíš tím, že natáčíš pery na počítač a nemůžeš prostě být tak špatnej. Ale ty seš tak špatnej! Nesmím skočit mezi to. Se můžu skočit? Jo, se můžu skočit. Tohle je v pohodě. No, otázka. Jestli je v pohodě. Jestli jsem schopnej odsud skočit nahoru. No, to nevím upřímně. Možná jsem se dostal do druhé pasti. Všechno to je o správném timingu, správném úhlu, úhlu odrazu, úhlu dopadu, však to známe. Je to jako každý jiný profesionální sport. Pojď, pojď. Dobrý, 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 dobrý. Hele, seš dost daleko, Honzo. Seš dost daleko. Jo, je to v pohodě. Ne, nezasekl jsem se tady, že ne? Ne, já jsem se tady zasekl. Ne, já se takhle můžu lehce posouvat, to je dobrý. OK, nice, nice, dobrý, dobrý. Ne, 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 jo, tam už byl konec, já jsem to teď pokazil. A teď, když se budu chtít narovnat, tak se zabiju. Ne, to se nestalo, to se nestalo, to se stalo, to se stalo. Dobrý, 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 je to v pohodě, je to v pohodě, je to dobrý. Je to dobrý, chili! Yes! Třetí level. Už začínám postupně chápat princip téhle hry, jak to funguje, jak se to ovládá, je to v klidu. Aha, to byl tutoriál. I'm a gnome and you've been gnomed! Když pozbírám hnědý jablka, tak můžu zmáčknout CTRL, abych použil speciální... Já můžu lítat, když je mám. Aha! Nice! OK, tahle hra začíná dávat menší... O něco větší smysl vlastně, ne menší. Protože když se naboostuju tady těma jablíčkama, tak můžu trošku podvádět. Jo, ale jenom chvíli. Do té doby, než to přestane fungovat. A proč přestala hrát ta... Dobrý. Prostě když chápu ty jablíčka, když se nebudem sbírat, tak nám to nebude dávat tu hudbu. Protože ta hudba je jako za odměnu. Toho jsem si nevšiml teda. Tak pojď. Nesmíme to používat zbytečně často, protože pak bychom se na to mohli stát zbytečně závislí. A mohlo by nám to přestat fungovat, to hraní. Takže nebudeme umět skákat, takže nesmíme zlenivět. Ale vezmeme si je, je to dobrý pomocník. Jakože je to s tím o dost jednodušší. O dost. Ale je to součást hry, takže my to co? My to musíme používat. Když nebudeme retardovaný. Moment. To napravo, to jsou naše střeva a oni se začnou plnit. A jasně, takže ty střeva se plní těma hnědejma já už to chápu, to je... Jo, vychází z nás duha. Jasně, to mě mělo dojít dřív, o co tam vlastně jde. Chápu, už to chápu. Teď už nám chybělo fakt málo. Fakt málo nám chybělo. A z nějakého důvodu jsme zemřeli.
někdo mi vešel do pokoje, takže se to vlastně celý pokazilo a nebyla to vůbec moje chyba. O, my si těch jablíček můžeme vzít víc a kompletně se napojit. Yes, yes, yes! Oh, můj bože. Dobrý, v kolikátem jsme momentálně levelu? Když dáme start game, ok. Splnili jsme 4 levely a jeden z nich jsme dali hezky na čas. Čeká nás tady, ne, 5 levelů, sorry, splnili jsme 5 levelů, jeden jsme dali na pěkný čas, dva z nich na v pohodě jablíčka a v pohodě časy. Jo. A i tak jsme to nedávali. OK, já si myslím, že pro dnešek to úplně stačilo. Myslím si, že k téhle hře se ještě vrátíme, protože dohromady jich tady těch levelů vypadá, že je 14. Myslím si, že to není tak nemožný, aby jsme to zvládli. Už víme, jak z toho vládá. A uvidíme se zase příště u dalšího videa. Lajkujte, komentujte, pokud u mě nemáte odběr a nemáte zaplej zvoneček, klikněte na něj. Vidíme se příště u dalšího rageovacího, retardovaného nebo jakýhokoliv videa. Vy to znáte. Mějte se. Čau. Thank you.